roots them, and then you push them. No, with Janáček, the love at the first sight was totally, because when I arrived here 20 years ago and they proposed me the first time László, I thought at that time I met really my composer, and this is still my feeling. Občas přijde argument, no to je nějaká zvláštní, divně napsaná hudba, to se zbláznil ten člověk a tohle musíme hrát. A pak teprve vlastně, když poznají ty orchestry v zahraničí sílu té hudby a seznámí se s tím materiálem, tak ji úplně podlehnou. Ráz tam musíme dát. Ale brzo nás přátelství spojilo. Priznám sa, je to môj prvý Janáček. A ja som dovtedy o Janáčka nejak nejavil prílišný záujem. Ale dostal ma svojou hudbou, svojou motivickou prácou a svojou instrumentáciou. Čiže na to se neskutočne teším. Člověk sice ho zná, Janáčka trošku aspoň, teda si myslí, že ho zná, ale vždycky ho tam něco překvapí. Vždycky. Že on jde opravdu na dřeň, emoční. Tady to je strašně silný moment pro mě. Je úžasné sledovat vlastně, jak Janáček pracuje nejenom s tím hudebním materiálem, ale i vlastně s psychologií každé jedné postavy, jak se vyvíjí. Je to vždycky úžasná cesta poznání. Tak, tady vevnitř budou poházený kusy ještě tady těch trámů, kromě těch Tady mám žeber. pocit, že tady ta přípravná fáze, že ten Janáček se musí všem teprve představit, aby ho pochopili, že tady není potřeba. Tady se prostě nediskutuje o tom, proč a nač. Všichni vědí, že Janáček je náročný, ale že stojí za to se jim zabývat. Sám se přiznám, že když jsem viděl poprvé operu Z mrtvého domu, tak jsem odcházel z toho představení, kdy jsem úplně ne všemu rozuměl. Byl to na mě takový velký emocionální výbuch, ať už hudební, tak i vlastně toho libreta. A nedokázal jsem si to dobře poskládat v hlavě. A tentokrát to rozhodnutí padlo i v souvislosti s tím, že jsem chtěl dělat něco úplně odlišného, než dělám. A myslím si, že jsem zaškatulkovan k duchovním tématům a k operám s nějakým duchovním přesahem. A tady mě vlastně ta drsnost toho prostředí a vůbec Dostojevského román velmi inspiroval. A potom, když jsem oslovil Jakuba Hrušu, tak o to víc mě to dalo smysl, kdy on mi vlastně vnuknul tu myšlenku, co si myslím, kdyby se ta opera spojila s glagolskou mší. Skutečně ta dvě díla jsou sourozenci. To je, jako byste, co by Janáček splodili dvě děti. Jedno je větší a košatější, jedno je trošičku kratší samozřejmě, jedno má svítivější povahu, jedno je podstatně temnější, ale ta genetika je tam úplně stejná. Dokonce je tam několik míst, která by člověk mohl vzít a přesadit do té druhé skladby a nikdo by nemohl pochopit, že tam je nějaký problém. I think that connect the two works. It's fantastic because will give to the public a big light on the last part of Janáček's creative life, and we could imagine Dead House like a big reflection also on death and on all the expectation to death also, which is quite present in the opera. And on the other side, the mass, the glagolitic mass, it's really hymn to life, to joy, to energy in all his possible aspects. Jako když je vám ublíženo a vy se snažíte dovolat toho Boha a ten Bůh prostě vás nevyslyší, jo? Tady v ten okamžik. Režisér Robert Carson jednou krásně řekl, že Janáček je vlastně taková škola jednoho a toto si myslím, že se dá vztáhnout i na jeho díla, protože
každé je naprosto svébytný originál. A jestli to o některých platí především, tak jsou to ty poslední dvě velká díla, Glagolská mše a Z mrtvého domu. Jsou krásným důkazem toho, jak Janáček vlastně vzal formu a vytvořil z ní něco úplně osobitého. Dnes bude můj poslední den. Skrze tu hudbu člověk může nahlédnout do mysli těch lidí a je to strašně zajímavá cesta. A vždycky teda prozatím u mě skončila, tak jak on to sám napsal, že tu jiskru jsem našel u každého z nich. Do procesu som teda vstúpil s veľkou radosťou, až kým som neprišiel na kameň úrazu, keď som zistil, že skúra to vôbec nie je jednoduchá rola. Nielen čo sa týka po speváckej stránke, pretože na malej ploche, ako to väčšinou u Janáčka síce býva, ale táto plocha je ešte menšia, treba ukázať nielen tú výrazovú stránku, ale taktiež technickú. Pleší to nějak líp zní? Справа в тому, що під час репетиційного періоду мені режисер казав, що мого персонажа завжди тягнуть за вухи, і коли я приходжу додому, то моя жена, вона завжди питає, чого в тебе такі червоні уха. Я відповідаю, що я багато репетирував. Stvárňoval, hrám teda postavu Šiškova, väzňa, ktorý sa ocitol v tom väzení na základe toho, že zabil svoju manželku. A to je vlastne Šiškov aj v Dostojevskom, že vlastne on je tam opisovaný ako taký troška menej inteligentnejší, prízemný typ človeka a veľmi tichý paradoxne, že teda nerozpráva aj v tej väznici, je stále ticho a potom v Janáčkovej opere má najdlhší monológ. Je pravda, že si stále hľadám cestu, vcítiť sa do role Alieju, práve preto, že atmosféra je veľmi pochmúrna a ťažko si môžeme predstaviť, aké to je samota väzenia niekde proste vyhostený a bez možnosti vidieť svoju rodinu, blízkych, bez zázemia a pomoci. Gianluca, come from the moment that you go to kill. Luka Kosmic, of course, it's a murderer. What is really interesting, the character is connected with the other character, Filka Morozov, which is a kind of double identity of Luka, and both have done big damage in their life, supposing which is the same life. The beginning is Filka, which damages Aquilina for nothing, practically, and then step by step becomes a murderer. And the character is very interesting because it shows us really that man which also has good feelings, good parts, can in a special moment, in a special cross of his life, do the wrong choice and react in the wrong way. Zbahen Moskvo, a hodně mi jich nalupali. Snažím sa nachádzať tú pravú podstatu ľudského bytia v človeku, ktorý sa vlastne dostal do väzenia. Samozrejme, nedá sa povedať neprávom, pretože zabil človeka, ale bolo to zo žiarlivosti, bolo to z úprimnej a čistej lásky. A preto človek sa snaží nachádzať tie rôzne dimenzie vnímania alebo rozhodnutia alebo konania človeka. Jak som sa to začal učiť a študovať, tak ja si Šiškovové frázy z monológu spievam permanentne, kdekoľvek som. Jedno, či som doma, najhoršie, keď si spievate frázy Akulko, ja tebe zabiju a idete po nákupnom centre v Bratislave, no tak to... Jsem politický přestupník. No, tak jedna věc je asi si jako představit to prostředí té věznice a druhá věc je vlastně taky jako vžít se do toho, že jsem třeba někoho zabil. Že, což teda se netýká mé postavy, který je opravdu politický vězeň, takže v podstatě jako to je možná nejaktuálnější jako
postava, protože to vidíme, že v dnešním světě se to objevuje vlastně častěji, než bychom si přáli. No. Při té hrůze té současné války ta Sibiř je nám najednou blíž a ta nekonečnost a hrůza té Sibiře je vlastně zobrazena v tom, že po lidských dílech tam zbývají vlastně jen vybělená prkna, případně vybělené kosti. Також всі ці люди, які не мають свободи, які не мають долі, вони прагнуть до Господа Бога, і тому дуже вчасно ця опера буде мати фінал у вигляді глагольської меси, що для мене виявляється відкриттям в музиці. І я дуже радий, що маю можливість це заспівати. Takže tady potřebuji, jako kdyby to bylo jako kdyby tu víru někdo ve vás prostě ubíjel, zarážel a nedával vám to světlo tady, jo? Musím říct, že není úplně jednoduché se dostat vždycky do té atmosféry a do těch stavů jednotlivých postav. Že to je dlouhý proces, k kterému postupně docházíme, protože vžít se samozřejmě do postavy vraha nebo vězně úplně ne každý může. Pán Herman je typ režiséra, ktorý nejde po prvopláne, po nejakom efekte, aby proste spevák robil divadlo na javisku, ale aby ten príbeh prežil na tom javisku. To zkoušení je velmi náročný. To víme, prostě tak to je. Ale je fakt, že prostě pak vždycky, když ten kus se hraje, tak mám z toho jakoby vždycky znovu ten nějaký zážitek, který si myslím, že se snažíme zprostředkovat tomu divákovi, ale zároveň i my prostě na tom jevišti, že to není jenom to, že jdu si to zaspívat, ale opravdu je to hodina a půl nebo přesně 2 hodiny z toho Glagolsku, 2,5, nevím, jako prostě pro nás nějakého jako vnitřního zážitku, takže člověk jde z toho divadla trochu jako obohacený z mýho pohledu teda. Tak, jakmile to roztáhneme, tak je tam potom motiv, kdy se dostáváme do kruhu. Jiří knows even the commas of the text that he directs. And he's continuously asking himself and to the others to go deeper and deeper in the meaning of the text and of what we express. For me, it is, of course, it's a great happiness because I am that kind of opera singer which bases a lot on acting. Jestliže se staví loď tohoto rozměru, ten rozbitý koráb, tak samozřejmě je jakože ze dřeva. Už taky proto, že tady ta loď je unikátní v tom, že se bude celá rozebírat a je vytvořená pomocí různých dřevěných čepů. Je to opravdu majstrštyk dílen a budou ho rozebírat jemní umělci sboroví, takže musí být lehonká, musí se rozebrat, ale zároveň musí působit bytelně, čili je to takové tento barokní kouzlo něčeho, že se to tváří, ale přitom to lze s tím pracovat i jiným způsobem, než by byla realita. Dostává se to dolů, pokládáte jakoby ten svůj kříž. Tak v téhle opeře choreograf je vlastně takovým ladičem pohybu a nápomocnou silou v rámci práce s rekvizitou. Tohle je vlastně jedna z rekvizit, která se tam hodně objevuje, ať už je to něco, co se přemysťuje, nebo to lítá. Toto jsou trámy, které budou nosit sboristé na zádech, a takže vidíte, že to je velice lehonké, ale v tom světle, které samozřejmě čaruje a které používá různé škály bílé a šedé, to potom působí zcela věrohodně. Takže tohle byla jedna z výzev, které jsme měli, protože ty situace s těma řetězama jsou různý a tam je vlastně role orla, taková dvojrole, orel, Ježíš a proto vlastně je to i tato poloha. Už samotný začátek a vůbec řešení tématu, které je v Mrtvém domě, což je téma svobody,
které je personifikováno ve zvířeti, v orlovi. Toto samotné zvíře, orel, mě vlastně inspiroval k jakémusi přirovnání s Kristem, kdy to je ten věčně bojující, silný člověk, který jde za svým cílem a tím cílem je svoboda, ale ne ta pozemská, ale ta vnitřní svoboda. Mrtvý dům je tak radikální, že určitá pomoc té provozovací praxi je opravdu dobrá a taky nesmíme zapomenout, že to je jediná opera, aspoň z těch zralých, u které Janáček pak už nebyl. A dosti zřejmě by třeba sám přišel s některými řešeními, jak ty věci líp provést, ty, které se nepoddávají tak dobře. Dochází u Janáčka k jistým záludnostem, co se týká třeba rytmu, to se týká celého orchestru vlastně a člověku trvá mnohem díl, než jako pronikne do té struktury, než si jako zvykne a ujasní si, co kde jak má být. Co se týká třeba u nás houslistů, tak my se dostáváme úplně mimo svou komfortní zónu, jsme pořád někde nahoře, hodně přehmatáváme prsty, takže pak máme z toho bolavý ruce, když je takový dlouhý zkouškový proces a je to pro nás nepříjemný. Nicméně hrajeme Janáčka rádi, ale je to náročné. Specifikum Mrtvého domu bych řekl, že je v tom, že často sbor zpívá v unizonu. Často zpívá velice krátké části a jedná se pouze o mužský sbor, takže vlastně dámy v celé opeře vůbec neuslyšíme. To je můj debut v brněnské opeře, ale pochopitelně pro mě, jako pro někoho, kdo se vůbec učil rozpoznávat, co opera je, tak jsem se to učil tady. Takže moje první kroky do opery v Hledišti byly v Brně. Takže se to všechno teď spojuje a vytváří to takovou kytici dojmů, která je velice citová, velice emocionální. Na práci s panem dirigentem Jakubem Hrušou mě baví jeho preciznost. Je podobně umanutý jako já. Myslím si, že jsme si v tomhle hrozně blízcí, že nám nestačí málo a jdeme vždycky za tu hranici toho, co je ještě možné dokázat hudebně. Není to jenom o tom vlastně přespívat od začátku do konce nějaké noty, ale naplnit ty noty nějakým obsahem a to je hrozně důležité. Jinak tahle opera, zejména z Mrtvého domu Glagolské, je to méně. Je extrémní případ, kdy se ty postavy přímo míhají zleva doprava, zprava doleva, zepředu dozadu a dokonce i za mě. A těch postav je tam tolik, jenom seznam jednotlivých postav v Mrtvém domě vydá na celou A4. Takže je skutečně pro mě ta logistika nástupu velká výzva. Je to dobrodružné a je to hlavně o zvyku, zvyknout si na ten ťah a na ten úvaz, ale myslím, že se to dá zvládnout. Je to asi velmi o psychike, aby som nemal strach z tej výšky a zostal vlastně v tom jednom tej pozícii. Vlastne tá rola, ktorú znázorňujeme, je veľmi symbolická, takže toho pohybu, každý ten pohyb je veľmi ako výrazný a výpovedný. Už len tým, že stojím na scéne, tak vlastne predstavujem nejaký symbol, takže vlastne s tým pracujeme veľmi opatrne. Snažíme se pracovat s celým Janáčkovým divadlem, co nám nabízí. Jsou zde propadla, která se nám pohybují, je zde zadní vůz, který vyjíždí dopředu a tyto veliké stěny, které vidíme za mnou, tak ty se sklápí směrem dolů, zase sjíždějí nám zhora různé předměty, řetězy, žárovky a tak dále, čili je to celé, tato divadlo je vlastně v pohybu. V opeře z Mrtvého domu nastává několik situací, kdy tympánová úloha je myšlena pro 2 hráče, protože se jedním hráčem nedá zvládnout. A my jsme šli o krok dál a nejenže tedy necháme určitá místa hrát 2 hráči, necháme hrát 3 hráči, tak jak je to v té glagolské mši,
a dokonce na 3 sady tympánů, které budou symetricky rozmístěny v tom divadelním prostoru. Co se týče obsazení nástrojového, Janáček používá cokoliv. Co vás napadne, tak používá, co se dá, co máte po ruce. Z kovových nástrojů, z dřevěných nástrojů, z banozvučných. Používá hodně řetězy, používá pilu, zvuk pily, vlastně, když jakoby řeže dřevo, používá zvuk sekery, přesně, jak sekerky, která zasekává se do dřeva. Takže je to úplně všechno. My jsme sáhli k první verzi glagolské mše. Jeden z důvodů je právě to, že je dramatičtější, že má větší potenciál jevištní. Zejména v té střední části věruju, neboli v krédu, je tam velmi dramatické líčení, fakticky Kristova utrpení. A tam právě účinkuje trojice tympánů, kterou potom Janáček v té další verzi zrušil. Traduje se, že to mělo provozní důvody, já si myslím, že to mělo velmi košaté, různé důvody. Každopádně podobně ambiciozně používá tympány i v opeře z Mrtvého domu. A tím pádem to byla výzva pro nás a Jiří Heřman přišel s myšlenkou, že by se tympanisté a jejich úloha stali součástí jevištního děje. My jsme se rozhodli, že pauza bude po druhém jednání a třetí jednání prostředí nemocnice, kdy jednotliví vězni vlastně prožívají takové martýrium v té nemocnici. Je to vlastně něco na pomezí spánku a horečnatých představ, kdy oni sami se vrací k tomu svému činu. Tak přesně tenhle stav mě vedl i k tomu dalšímu kroku, propojit to právě s tou mší rovnou. A ta opera se jmenuje Z mrtvého domu a pro mě tím, že Gorjančíkov odchází, neznamená to, že ti ostatní tady nezemřou. Takže je to vlastně opravdu, ta opera se uzavírá jako mrtvý dům, doslovně, kde všichni umírají, ale ta cesta pokračuje dál a je to cesta duší těch jednotlivých postav. A do toho právě vstupují zase postavy ženy, ať už je to Akulina, Luisa, matka Alieji. Já musím říct, že je to taková moje očista, že kor, když mám takovou roli, jako je Akulina, která prochází třetím jednáním Mrtvého domu a nemusím vydat vlastně ani hlásku, jenom mluvím tělem a mluvím očima a obličem, tak si myslím, že je to úplná očista. Mě to strašně pomáhá se vnořit do té role, byť nevydám ani jedno slovo. Je to tak, že Janáček, ať píše, co chce, je vždycky dramatik a ten jeho dramatický cit pro jakoukoliv látku se projevuje i v glagolské mši. Podobně jako u Verdiho Requiem se jedná sice o duchovní dílo, ale které nemá explicitní děj, ale jeho hudba je taková, jako by tam kus toho děje bylo. A samozřejmě emoce a i to rozvržení celé té skladby je monumentální divadelně. A tak si myslím, že to, když se s tím teď setkávám na jevišti, je takové, skoro bych řekl, zaklapnutí ozubených koleček do sebe, jednak to spojení těch dvou děl a jednak ty tóny, které zní, to poselství z orchestřiště i z jeviště, jako by do divadla patřilo. Takže mám pocit skutečně, že pokud se nám to podaří jako celek vyhmátnout za ten správný konec, tak že to bude působit, jako by to bylo pro divadlo napsáno. Věřím, že po tom mrtvém domě lidé nebudou odcházet v depresích a v nějakém pocitu zmaru, ale budou odcházet s pocitem naděje, dobrého prožitku z něčeho, co se jich dotklo. A to, co pro mě osobně Janáček v Jenůfě, v Kátě Kabanové a v předchozích dílech, kde nešetřil tou emocionalitou a vlastně tím lyričtějším jazykem, tak tady to je opravdu jenom na těch pár taktech, jako člověku umožní, aby se trefil do toho pravého místa a zasáhne to lidské srdce.